mrtkou. Říkám ti kurevsky fakta. Byl jsem znásilněný. Cože jsi byl? Znásilněnej? Tu máš, ať se ti uleví. Podej mu ho, ať jsi užitečnej. To máš, dej si. Co je to? Říká se mu Jeffrey, Aarone. Trochu toho, trochu onoho. Hele, podívej se, koukni se na to. Aldous Snow nebyl vždycky hezounek, vidíš, že ne? Proč mu to ukazuješ, tati? Proč u sebe tu fotku nosíš? Pamatuješ, jak jsme boxovali? Motal se z poringu jako vítr v bedně. Vzpomínáš si? Hele, co v tom je? Šíleně se mi rozbušilo srdce. Je tam z většiny tráva. Dal mi ji Sergio. Je v tom taky drobet opia, trocha heroinu, nadrcený éčka, Savo. metadon, subutex, morfin, meskal, pár přísad je nejistého původu a je tam i špetka andělského prachu, pokud se nemýlím. A taky lepidlo Kvůli tradici. Takový drogový pamlsek. Haha, božínku, jak se ksichtí, to je mi ale ksichtíček. Tohle si musím vyfotit. Vydrž, sír. Tohle mě nikdy neomrzí. Proč se to kurva jmenuje Jeffrey? Protože kdo by se bál Jeffreyho? Jo, Jeffrey je prostě takovej sympatiák od vedle, že jo? Sakra, co je to s váma? Britro, já jsem Jeffrey, přistěhoval jsem se. Ano, já jsem Jeffrey. Jsme tu spolu, chlape. Neměl jsem ti dávat Jeffreyho, byla to chyba. Omlouvám se, hlavně klid. Už je po všem, hlavně musíš zhluboka dýchat. Dobře. Skvělý. To ti nevydrží, ne? To je na Jeffreym to nejlepší, víš? Odeznívá, ale pak se zase vrací. Ne! To není pravda, bude to v pořádku. Neposlouchej ho, dej ruku sem, sáhni si na chlupatou zeď, buď u mě. Klid, hlaď zeď po srsti. Jsi u chlupaté zdi, jo? Tati, nešikanuj mi kámoše. Mluvíš přesně jako tvoje máma. To mámi se nenaváží. Měli byste si dát práska Jeffreyho, sklidní vás to. Semi má recht. Hele, mám jednu otázku. Ještě pořád se tahá s tím vyměklým pošťákem, co? Nebo ji už taky nechá? Zemřeš osamělý, staříku, a až chcípneš, tak se tomu budu jen smát, piču si starej. Aarone, přestaň hladit chlupatou zeď! Hele, neměl by ji někdo zastavit? Báječnej pocit, co? Nechám si tím obložit zvenku celý barák. Vrať se! Můj barák bude hustý jako vlkodlak. Co je kurva? Tati, nedělej, utíkej! Vidíš, Aarone, plán zabral. Takhle vypadaly pijatyky v 70. Chybí mi. Jsi hrozně mizerný rodič! Já ti dám Co ty vážíš, to je revolver! Má revolver! Konečně pořádná pařba. Ale ne. Kde jsem to vzal? Hej! Nepřestávej hladit zeď! Nepřestávej hladit zeď! To je Mě umělce nikdo ohrožovat nebude. Pomozte mi někdo, prosím! Rokeřina jako vyšitá. Já mám infarkt! Odvezte mě někdo do nemocnice, přímo na Nordkasínovej! Uklidni se. Já mám infarkt! Žádný infarkt nemáš, váš. Mám! Injekci adrenalinu. Cože? Co? Já jsem nažiju! Kde jste se flákali? Šli jsme na šér. Na šer? Jaký to bylo? Uchvatný. To je všechno vaše vina! Hotová kočičí žena! Jste tam zlí! Nech ho, už dost. Být rodičem není snadný. Sakra, promiň, Teďko, není ti nic? Tak tohle je pravý základ hudebního průmyslu. Sergio se zbláznil. Tuhle hru miluju! Jeffreyova se zdrhej. S Bohem! To si nemyslím. Ten adrenalin fakčí. Takhle rychle jsem ještě nikdy neběžel. Do života! Jo, taková kubrikovská. Vy mě neutečete, jsem černý! Běž! Jeďte pryč, jeďte, rychle, jedem! Jeďte rychle! Parchanti, to od vás není hezký! Pane Bože! Stůjte! Proč pak nejdete, děvky? Do toho! Jeď! Plán zabral! Tomuhle říkám výjeb! Tím oběhem se mi teď prohání adrenalin. Aarone, nebuď sobec, jsem unavený, měl jsem náročný dny.
Byl jsem pod tlakem, nech mě odpočívat. Ne! Ne! Aarone, chováš se zvláštně. Ne! Aarone, nebuď sobec, spím. Ne! Kvůli tobě 3 dny nespím, zjeffrioval si mě a píchnul mi injekci adrenalinu. Zůstaneš vzhůru a budeš se mnou Adrenalin mluvit! jsem ti píchnul pro tvoje dobro. Byl jsi v ohrožení života. Jsem tvůj anděl strážný.